Ahoj, opět se hlásí Dr. Z, tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Home Wind. Je to takový domácí vítr, domácí větřík. A co to je? Je to hra, která je zdarma. Pozor, ano, je zdarma. A je to hra, která je taková minimalistická, relaxační, budovatelská strategie. Jestli si pamatujete, je to pár měsíců asi už, co jsem dával video ze hry Dorf Romantik. Tak tam šlo o budování krajiny, ať už městské, nebo zalesněné a tak dále, polí. A šlo prostě o napojování políček na sebe, šestiúhelníkových a získávání co největšího počtu bodů. No, tahle hra mi to hodně připomíná, neříkám, že to je stejný, ale je to velmi takový, ten koncept je relativně podobný. Hra je zdarma, jak jsem řekl. A dá se taky přikoupit obsah k ní, ale ten základ je zdarma. A co ten základ nabízí, tak je, jinak se mrknu teda ještě na nastavení. Nastavení je úplně takový základní posouvátko hudby, to tady je fajn, docela v pohodě. Je tady nějaký rozlišení, full screen a je tady možnost vypnout hudbu, což je doporučeno, když streamujete, vypnout. Takže evidentně nemají asi autorský práva pořešený nějak, což je fajn, že to tady mají, takhle zmíněný, to je super. No a co nabízí z hlediska herního? Tak máme tady režim Prosperity a režim Prosperity je v podstatě takový jakoby, nechci říct kampaň, protože to tady se nedá si mluvit o nějaký kampani, ale je to takový jako postupný odehrávání jednotlivých map. A vy máte free levely, máte určitý úrovně mapy zdarma a pak tu máme i premium levely, které už se kupují za 5 dolarů, ale těch, když se podíváte, tak těch free je tady velmi mnoho. A samozřejmě to jde od těch nejprimitivnějších, nejjednodušších, který splníte během pár minut, až po... Já mám teďka nahráno asi hodinu 20 a jsem tady a mnohé z těch map jsem hrál díl, než jsem musel. Splnil jsem jakoby úkol, odemkl jsem další mapu, ale ještě jsem si tam hrál. Zvlášť teďka tady tu poslední. Takže to je tady a je tu sandbox taky, když si můžete postavit na různě velkých mapách svoji osadu, jak chcete. Nejste ničím omezování, což jsem nehrál, můžeme se na to pak podívat, to jsem ještě neskoušel. Ale koukám, že je tu i další obsah za peníze, takže to se dá, to si musíte koupit. Teď upřímně nevím, jestli to je předběžný přístup. Ano, je to předběžný přístup. Tak, hodnocení velmi kladné, což je fajn. A jak se to hraje? Odevřeme si tady tuhle tenhle level. Tak, vy se objevíte na mapě, ovládání VASD, posouváte, scrollujete kolečkem, tak dále, jednoduchý. Mimochodem achievementy, spoustu achievementů získáte jenom, že najdete na nějakou věc, nebo konkrétně na zvíře teda, myší, takže tady najdeme myší a dalo by vám to achievement na pštrosa, tady zase na ovci a tak dále. Je to tady všechno popsané, když najdete něco myší, co má nějaký význam, že třeba měděnej důl a tak dále, tak vám to popíše. No. Začínáte tady na nějaký mapě, která se vždycky náhodně, nebo náhodně, oni jsou předgenerovaný. Máte městský centrum a vy si ho někam postavíte. To je nějaká vesnička, to je jak Hobitín, tyjo, fakt že jo? To je jak Hobitín, to je úplně jak Hobitín, to je inspirováno. A vy si ho někam postavíte, tady nemůžete, tady můžete a tak dále. Ta nula tam slouží k nějakému bodovému ohodnocení, ten velký kruh, ukazuje, kde až budete moc stavět, protože můžete stavět jenom v dosahu toho městského centra. Takže kam až dosáhne vlastně vaše městské centrum a kde budete moc kolem něho stavět. A ten menší, ten málo viditelný kruh slouží k tomu, že vlastně vymaže všechny nějaký využitelné věci v okolí. Udělá to takový prostor kolem toho města, takže bacha, kam to stavíte. Tady je skála, takže tam nic stavit nebudeme moc. Tady je to pěkně debilní mapa, upřímně. Já to postavím asi sem. Nevím, jestli to bude jako dobrý nebo blbý, asi to bude blbý, ale vyzkoušíme to. Tak to dáme sem. Jakmile postavíte městský centrum, tak se vám odemknou dvě budovy, dva domečky a ty domečky můžete stavět. A jak vidíte, tak je můžeme stavět vlastně v dosahu toho. A jakmile jsme zatím, tak už nemůžeme. A jak si můžete všimnout, tak je tam +7. Proč je tam +7? +7 je tam, protože
ten domeček je v dosahu toho městského centra a to městské centrum dává 7 bodů tomu domečku. Když se přiblížím třeba k těmhle pštrosům, tak dostanu 5 bodů za každýho. Když ty pštrosy dojdou až k tomu městu, tak to postavím za 17 bodů. Jo? Sice jsem to nepostavil úplně ideálně jako těsně vedle toho města, to se dá, nebo toho centra, to se dá postavit určitě líp a měl by si na to člověk dávat bacha, ale jo, takhle by to taky šlo. Co je důležitý, je, že vlevo dole máte takzvaný kontrakty. Kontrakty jsou v podstatě tak jakoby úkoly, který plníte. A je to úplně jednoduchý, není to nějak složitý, v podstatě jenom jde o body. A to znamená, já mám aktuálně 7 bodů v tomhle kontraktu a mám získat 30 bodů. Takže já si vezmu nějaký baráček tady. A teď si všimněte, že když vezmu ten baráček a dám ho sem, tak za ten už jeden postavený dostanu 6 bodů a za to městský centrum těch 7 bodů. Takže celkem 13 bodů. Tady máme, tohle co se jmenuje Wonder, to je div a ten div dává extra body. Takže kdybych postavil tady, tak dostanu 10 bodů za ten div. Kdyby to šlo nějak naroubovat na sebe, to město, ten co centrum městský, tady. Takže za to dostanu 17 bodů, jednak za ten div a jednak za to městský centrum. Že můžete takhle hledat vhodná místa. A samozřejmě jednotlivé věci se navzájem ovlivňují a doplňují. Postupně odemykáte další a další typy budov. Od těch základních, jako jsou domy a třeba pole, který za chvilku odemkneme, až po ty, řekněme, složitější a bodově líp ohodnocený. Já to dám sem asi. Doporučuji si nastavit citlivost na myši. Tak, to mi odemkne políčka, bum. A políčko vidíte, že získává body z domů a z toho městského centra. Políčko získává i body z divu, ale už jenom 5, ne 10. No, ta bodová ohodnocení jsou tady různá. Takže my políčko dáme třeba takhle. Sem. Nehraje roli, jestli to je poušť, nebo tráva, nebo co já vím. Jo, a ty budovy, ať už jde teda o políčka nebo o ty domečky, tak jsou náhodně v podstatě generovaný. Mají různý tvary, velikosti a tak dále a nemůžete vyloženě jako... Tady je třeba malinký, tak ten se dá někam vecpat, třeba sem, že jo? Já ho můžu vecpat sem, ideálně, protože mi dá 27 bodů. Tak bum, splnili jsme kontrakt a to mi odemkne další sadu budov a já si můžu vybrat, co chci. A postupně vám to odemká další a další budovy. Teď si můžu vybrat za další dvě políčka a jeden dům, anebo dva domy a jeden důl. Důl, můžeme zkusit ten důl. Tak důl stavíte někde u věcí, které se dají těžit. Takže měď, takže krystaly, nevím proč je měkký i ten krystal, ale dobře. Zlato a bývá tu ještě sopka. Tam se dá taky těžit, myslím, že. A to je jedno. Tady není na téhle mapě. Takže to postavíme třeba tady, 74. To je nejvíc, který, co vytřískáme? 74 vytřískáme, to je nejvíc. Bum. Ty doly mají taky různé velikosti. Vidíte to, že jsme splnili jednou budovou kompletně celý kontrakt, takže jsme získali body navíc. Tak a teď si můžeme vybrat další set. A máme tady novou věc a to je jednak pila, takže na stromy, takže si musíte uvědomit, jestli máte vůbec stromy nějaký v dosahu, jestli je výhodný to brát. A máme tu platformu, kterou postavíte takhle u pobřeží na moři a můžete stavit na tom další budovy, takže s tím si rozšíříte v podstatě zemi. A dáme dvě políčka dřevorubce, platformu zatím nepotřebuju a domičky máme dva. Tak dřevorubec. Dřevorubec logicky můžete stavit pouze, nebo můžete ho postavit i mimo stromy, ale tam je vám k ničemu. Problém je, že dřevorubec se nemá rád s dolem, takže za důl dostane minus 30. Takže my ho musíme postavit nějak ideálně. Jenže tady já všude budu stavit asi doly, i když tady 25 bodů víc asi nezískáme, protože tam je ten div, za ten dostávám hodně. 25 je asi nejlepší, co získáme. Tak bum. A dáme nějaký nový políčka. To je docela malinký políčko, to je fajn. To dáme sem. To je paráda. Pak je tam třeba budova jako mlýn, takže to postavíte kolem políček. Takže to si musíte naplánovat, abyste ho měli kam dát. Tak další kontrakt odemknut.
No výborně. No a já teďka tady trošku se posunu dál a ukážeme si, jak to vypadá ve větším měřítku, i když tahle mapa není nějak asi velká, nebude nějak velká, on taky záleží na tom, jak hrajete. Já mám splnit jenom 11 kontraktů, 6 z 11 mám už hotových, mám splnit 11 kontraktů, abych se posunul na další level, respektive abych odemkl další mapu, takže to je poměrně rychlý. Tak. Teď už se nám odemkly další typy budov a máme tu skladiště pro farmy, máme tu skladiště pro dřevorubce a máme tu skladiště pro horníky, pro doly. Že vlastně na základě toho, co máte za tyhle ty budovy, jestli máte pole, jestli máte doly nebo jestli máte pily, tak si vyberete to skladiště, který postavíte u těch daných budov. Takže my máme docela dost samozřejmě farem, tak by bylo i dobrý dát tohle, ale máme i spoustu těch dolů, takže bychom dali důl. Problém je ale, že s dolem mi to hodí pilu, kterou úplně tolik nepotřebuju. Zase na druhou stranu, když hodím farmu, ten sklad pro farmu, tak mi to hodí důl, který docela potřebuju. Tak vezmeme tohle. Tak dáme tady farmu a vidíte, že to zabere 4 farmy a dá mi to 60 bodíků. Na domy to nemá vůbec žádný efekt, to bere jenom opravdu v potaz ty budovy, které pro ně hrajou nějakou roli, to znamená farmu. Já můžu dát ještě jednu farmu někam. To je obrovská teda farma. Můžu dát sem. Některé ty budovy berou v potaz ty zvířátka tady, které se různě takhle jako tady ochomejtají a náhodně chodí, takže občas je dobrý si počkat, až to zvíře někde, jako kromě teda tohle skladiště to nemá žádný vliv na to, ale ty farmy a domy a tak dále to berou v potaz, takže je dobrý si počkat třeba, až to zvíře někde přiběhne a pak ho využít. Tak já jsem tady postavil další nějaký doly a já můžu postavit ještě důl sem, který bude za 52, což je docela dobrý, i přesto, že minus 30 je ta pila tam. Nebo to je jiný důl vlastně, nebo to je pila, pila, ok. Takže 52 bude docela fajn. Asi lepší to tady nebude nikde. Tady je 50, tady, 67. Tak dáme 67, to je dobrý. Lepší, to je nejlepší asi varianta. Tak, 67, cool. A ještě nám zbývá 17 bodíků, to rozhodně získáme na nějakým domečku. V rámci domečku je tady pak třeba hospoda, ta je samozřejmě dobrá kolem těch domů stavět. Uvidíme, jestli se nám odemkne, ano, hospoda. Tady se nám odemkl kovář a tady se nám odemkl kovář i hospoda a dva domečky a platforma. Nemůžete stavět ty skladiště jednotlivý, nejdou stavět přes sebe, ty by vám odečítali zase body, takže... Já vezmu tohle. Tady dáme. Kovář je na tyhle ty výrobní budovy, nebo ty těžařské budovy, ale je velký, takže bacha na to. A ten zabírá jak doly, tak dřevorubce. Farmu a tyhle ty věci to nemá. To nějak nebere v potaz, takže 135 bude asi nejlepší. Tady to nejde nějak postavit. Ne, 135. Dáme to úplně na kraj, co to půjde. Tak. My tam máme místo ještě nějaký a hospodu ještě uděláme. A to je samozřejmě lepší udělat v dosahu co největšího počtu baráků a já tady mám jenom 3 baráčky, který to jakoby zasáhne. Ještě bych to mohl udělat tady, 48 tam bylo? Ne, to už se tam nevleze. Tak počkej, možná vlezlo? Jo, vlezlo, 48. Tak to postavíme tady, ale uděláme ještě jinak, my postavíme další baráčky tady v tomhle dosahu 26, víc to nebude, ok, aby ta hospoda měla toho víc, i když nejsem si jistý, jestli stejného počtu bodů nedosáhnu i v momentě, kdy tu hospodu, kdy domečky tam budu stavit jako ex post, jo, potom. Tak třeba takhle, 72, bum, a je to tam. A teď jsme vlastně dokončili level a ta hra vám umožní pokračovat dál a můžete hrát v podstatě dokud budete zvládat plnit ty kontrakty, ty bodový, jo. A nebo prostě hold dáte další level, takže můžeme dát takhle continue a mi to odemklo další to, takže si můžu vybrat
Co? Třeba tohle. Tam máme ten dřevorubecký sklad, ale já nemám moc těch dřevorubců. Což nevadí, stejně mi to dá 37, ono mi to dá za tenhle sklad, víte, to je zajímavý, on mi to dá za tenhle sklad bodíky hodně. Tak dáme sem, to je 76 bodů, tady postavíme takhle další pole. Protože já pak budu moct postavit tady další mlýny nebo skladiště na farmy a ještě by to chtělo jednu farmu, ale tu nemám teďka aktuálně. Tady můžeme postavit platformu, ale to je za 0 bodů, ono kdyby kolem byly nějaký baráčky, tak vidíte, že to dává docela dost bodů, když jsou kolem baráčky, ale tam nemám. Platformu zatím asi necháme a dáme tady nějaký baráky kolem třeba, proč ne, tady dáme 45 bodů, to je hezký. Možná nesplníme už ani tenhle kontrakt. Uvidíme. Jenom to tady naklikáme schválně, jestli se podaří. Jestli se podaří něco, tady bude víc bodů určitě. 39, tak šup, než uteče ten pštros. A mám ještě nějaký baráček, nemám ty bláho. Takže tohle bude 45 a tím jsem skončil, jasně. OK, boom, platforma, ta je za 0 bodů, protože to, tím jsme skončili. Další level. Další level. Tak, to vám odemkne další mapu a jedete znova. Level 12. A když se podíváme, quit, dáme si to prosperity, tak ono to odemyká, ono to odemklo další level. Nevím, co znamená ta fajfka u toho upřímně. Protože, jo tady, jsem, level 11 jsem splnil, OK. Proč tady není 5K? Já jsem to asi nehrál, jak to, že jsem to nehrál, já jsem to musel přeskočit nějak, zvláštní. OK, takže to je z nějakého důvodu neuložený, nebo jsem to nedělal, nevím, jak jsem to mohl přeskočit. Každopádně, co je trošku blbý, je, že se nemůžete vracet zpátky k těm už rozehraným mapám. To znamená, tady tu předchozí, ten level 10, já jsem měl rozehraný fakt dobře a myslím, že jsem ho ani nedohrál. Prostě když si to odemknete, tak hrajete od začátku. Jo? A není tam uložená ta vaše rozehraná pozice, rozestavený to městečko, což je škoda trošku. Bylo by dobrý, kdyby to tam bylo a měli jste možnost jako restartovat, resetovat. Mrkneme na ten sandbox, ale to bude prázdná mapa s možností stavět si cokoliv. Jasně, OK, takže si můžete, tady máte City Center, plácnu sem, right click, to change, vy můžete měnit i barvu, grafiku v podstatě, to je hustý, OK. Takže tady si můžete vyloženě už jako vyhrát s tím, ale můžete dát, to můžu dát kamkoliv, ale zvláštní, to můžu dávat i skrz všechno, OK, takže tady si můžete vytvořit jako prostě městečko, jaký chcete, bez pravidel. Akorát nevím, jak fungují ty zdi mimochodem. Ty by měly na sebe nějak jako asi navazovat nebo co, ale přijde mi teda z těch videí, že to mělo jít nějak jako konstruovat, navazovat na sebe, ale v té hře mi to nějak nešlo. No a tady jsou asi všechny odemknuté budovy, takže tady máme kováře, máme tady trh, máme tady kostel, máme tady věže. A máme tady mansions, což jsou taky lepší baráky. No. A věřím, že tohle bude jenom základ. Jsou tady mosty ještě, takže můžete stavit mosty, protože jsou různý ostrovy, že jo? Tak aby šlo to propojovat. Věřím, že to je jenom takový základ, vlastně, který se dá dál rozšiřovat a dál vytvářet další věci. Jo, takže tohle je Homewind. Je to zdarma. Je to odreagovávací, relaxační, taková jako lehce logická hra, která není ničím extra, ale dá se u toho strávit nějaký čas, pokud holdujete těmhle hrám. Dvě věci trochu mě asi tady vadí nejvíc možná. Jedna je teda, co jsme si říkali, že se neukládají už ty dodělaný nebo jako hotový ty mapy, že se nemůžete vrátit a kouknout se na to, jak jste to dodělali, nebo že to nemůžete nechat rozdělaný a jít dál a pak se k tomu vrátit a pokračovat, že jo. To je škoda. Že by to bylo dobrý, kdyby to se to ukládalo a mohli se to případně resetovat a hrát od začátku, ale aby to bylo uložený. To je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně je to strašně lineární. Každá mapa, ač je jiná, ono to odemyká dvě mapy, aha, tak já jsem možná přeskočil. Každá mapa, ač je jiná, tak ten postup je furt stejný.
Postavíte centrum, dostanete dva baráky. Postavíte barák, nebo splníte kontrakt, dostanete další dva baráky. Splníte kontrakt, vyberete si ze dvou možností, které jsou vždycky stejný. A vždycky stejný. A vždycky, a furt to jde dokola a vždycky je to stejný. Není to náhodně. Což na jednu stranu je asi dobrý, na druhou stranu je to po x mapách. To může být relativně nudný. Z hlediska ne, že by nebylo zajímavý na každý nový mapě to vymýšlet jinak. To naopak, v tom mi to moc nevadilo. Ale že jo, dobrý, tady tímhle, těma prvníma 10 kontraktama už jsem si prošel 12krát, 11krát. Rychle, ať to mám z krku, ať se dostanu ke kontraktu 15, 20, 30, kde je to zajímavý. Kde jsem ještě byl jenom jednou třeba. Na jedné mapě jsem tady 20 kontrakt jsem splnil. Jo? Takže v tomhle ohledu je to takový trošku Ale jinak za mě asi dobrý, palec nahoru. Já můžu doporučit zadarmo hru asi. Není co nedoporučovat. Nenašel jsem s tím žádný zásadní problém. Na těch pár chvil, hodin možná, který u toho strávíte. Dobrý, proč ne? Za mě všechno, tohle je Homewind. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.